je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Ale já mám ještě noc. Teda ty máš ale hloupý vtipy. To byl vítr, ty chytráku. Hele, bere nám klobouk. Teda, jestli nám uletí, tak jsme bez domova. Bobku, prosím tě, stáhni mě dolů. Držím tě, Bobe. Držet nestačí, musíš táhnout. Jak můžu táhnout, když taky letím? Máme smůlu. Zůstal na stromě. Měl si ho pořádně držet. Tobě se řekne držet. Hele, padá. Jsi chlapečku moc hodný, že nám pomáháš, ale nešlo by to přidat. To fakt víc to nejde, já jedu na plný plyn, fakt. Proč jsi ho nechytil? To byl váš, jo. No tak přesedněte ke mně, tak ho chytíme. Když si ho ti fotbalisti spletou s míčem. To bude ovšem poklobou. Teď ho musíme dostat. To snad není možný. Bobe, já tam nevylezu, já si spadnu. Ty nespadneš, neboj, nesmíš se koukat dolů. Teda to jsou blázni. No teď ještě někomu můžou spadnout na hlavu. Tak vidíš, a je to. Teď sundáme klobouk a jdeme domů. Jestli ovšem zatím nespadnu. To už je to. Musíš mi pomoct a přestaň se třást. Snad si nemyslíš, že to dělám naschvál. Pořádně se drž a já tě budu strkat. Bobe, já už nemůžu. Zase ulít. Nedá se nic dělat. Jdeme domů. Ale kam domů, když nemáme klobouk? Hele, balón. Zkusíme ho stopnout. Haló, haló, tady jsme. Zachraňte nás, prosím vás. To je ale nápad lézt na komín. Ulítlo nám, pane obydlí. Počkejte, snad mě tu nenecháte. Pozor, házím kotvu. Honem, Bobe, klobouk už je asi Bůh ví kde. Shodíme zátěž a za chvíli ho máme. Vidím ho. Změnil se vítr, letí zpátky. Shodíme ještě zátěž.
tam je a snáší se. Už skoro nefouká. Kde je ale náš klobouk? To je asi definitivní konec. Hele ho! A zase jsme bez klobouku. Hlavně se musíme dostat dolů. Ale jak? Hej! Paní Vráno! Proč na ní voláš? Uvidíš. Paní Vráno, na slovíčko! Krá. No to nepoznáš Havrana, králíku. No jo, tak promiň. Ne, zdržuj a povidej. Havránku, udělej nám do balonu dírku, jo? No to je maličko. Děkujeme, pane Havrán! Sláva, zase jsme doma, ale bez klobouku. Tady je to vaše obydlí. Moc a moc vám děkujeme. A tu dírku v balonu nám odpustíte, že jo? Ale to nic, to se zalepí. Pozor na hlavu, zatížil jsem ho, aby nám zase neulít.